Předpověď na léto. To chytno plaváka už cestou z rýnku. Od čtvrtka poleje, rajčata chytnou plíseň, okurky, kopr a cukety utlučou kroupy. Hajzl léto jako pokaždý jeden špráchanec, tak bude po sklizni. A taková dřina. Prachy a nic z toho nebude, nechám toho, příští rok nebudu sázet ani lupen, jako když to čerti berou. Tak to jsou moje stezky. Co vy? Máš tam co do hrnce? Najez se, prosím tě, a dej všem najíst. Nebo skončíte jak slívy, starý jak mladý, a ty někde ve škarpě s prochceným poklopcem. A jestli tam bude draho, vyražte k domovu, nebo z vás přijedou jen ty kalhoty. Miláček, slza, huspenina, význam, povrchní, vycházející ze situace, věrnost je problém. Další zlatíčko má možnost získat informace, uvést relevantní opak a poskytnout tím významnou část žáruvzdorné synonymie. Tedy jen pomyslně. Použít výsledek? Ano, ale důležitý je postup. Vytvořit záležitost, duševní, zajímavou, s hodnotou a tu využít. Velkou, skvělou, stejnou, jako je drahoušek.